Takže čau lidi, já jsem Mata.cz a vítám vás u dalšího, nevím kolikátýho let's play. A nemám zapojený mikrofon, to je jedno, jsem v posteli, mám rovnátka také šišlu, ale to je trochu jedno. A dlouho necházely videa, možná ani nebudou vycházet dlouho videa. A protože já mám zaracha, protože jsem strašně chytrý, já mám strašně dobrý známky. Ale ne, jako moc blbý známky nemám. A jako už je skoro jaro, dneska jako plně no, počasí, ale jako to je jedno, ale každý den. Včera jsem byl na procházce, to bylo tak 5 kiláků, ještě jsem měl 7 kiláků a to jsem udělal jakože párkrát naši ulic, která je poměrně malá a to je jedno prostě. Takže luxus je to prostě. A on nemá zvíře. On má 54 pozemek a já bych měl mít 55. Taky 54. Jsme. Teď toho medvěda. Já jsem zase strašně moc podzemek a trochu jsem protáčel, ale nic moc epiky nepadly. A dáme pánové, si děláte ten padne. Tohle bude mít jenom prostě, to bude takhle jenom na jeden part. Možná jsem to říkal, ale Epic Eventu jsem trochu protáčel. A nepadl Epic naštěstí, ten jsem proklikl. Za 2 houby Epic, naštěstí, pak další Epic, naštěstí, pak další Epic, naštěstí. Pak double Epic, dobrý Epic, ten mám. Zakačenka mám pocit. A potom k tomu další Epic naštěstí. Takže jako já nevím, jestli mi to zdá nebo ne. Jsem se dělal na Nixusa a na Questíka a ten Epic Event byl nějaký divnej. A nebo prostě bylo 20% na to, na Epiky naštěstí. A aktuality, co se stalo? Tak udělal jsem asi 5 levelů v cechu, prostě dal jsem do cechu rovných stohů. Všude prostě jsem se nalevelil, všude máme lepší ten cech, na 22 tam jako mi to moc nebere. A tady jsem teď udělal 107. Jo, vidíte, že se mi to trochu buguje. A tady jsem měl vlastníček a pak jsem pak mě semka zase pozvali. Tady to má 13. 87. To je dobrý začátek. A na S4, kam pozvem jakože z té jedničky, to je jedno, pište dolů do komentářů. A já nemám... Co ne? Aha. Pište dolů do komentářů, jestli budete chtít do tohoto cechu. Nemyslím, že úplně na prd, protože tady tohle je docela dobrá postava. Tady by mohl mít lepší sílu, ale to se doladí. Tady skoro 200. Tady blbec roku. Ten je dobrý podle mě. Krosan, to je kámoš. Pak nějaký Marko a tady co pozval. Co je? A neuvěřitelně bych vám chtěl poděkovat za strašně moc odběratelů.
nebo ne strašně moc odběratelů, ale je to poměrně dost odběratelů. Nevíte, o jakém čísle mluvím, ale je to číslo 18. To prostě je 18 lidí, když uvidí mít video. To je prostě, jako bych přišel do třídy a začal živě natáčet a všichni se mi tam dělali přes rameno. Prostě celá má třída, což je neuvěřitelný. A takhle bych chtěl pogratulovat i Voják 2, který neskutečně jakože neprorazil, ale získal dost odběratelů během tady pár dní. Prostě 8 odběratelů má. A my máme už naplánovanou takovou scénku, co budeme natáčet. A challenge! Wow, neznám. Neznám, fakt. Jako, jestli to z vás všech, kteří se na mě díváte, znáte a myslíte si, že jsem stání debil, tak sorry. A plánuju, že budu natáčet i jiný hry. A úplně prostě bude to epic. Pardon. A bude to epic. Jaj. Nevím. Bože, dělá. Podíváme se, co. Wow, co. Já vám říkám sorry. Aha. Tak 200. Ale to bychom mohli jet. Jenom byl problém trochu s tou 200, ale možná by to nemuselo být tak na prd. A prostě v nějakýmkoliv setě, když budete chtít do cechu, tak pokřte. Takže prostě můžete mě napsat, napište třeba S20 a váš nick, nebo S4, ale prostě já pozývám na S4 od jakýkoliv levelu a teď jsem se trochu bavil. Černá droga. A dneska pokud se ještě zlepší počasí, tak já půjdu ven. Takže za prvé zadách a za druhé, že ani moc nemám čas natáčet. Tady prostě to je taky co se nachodí. Až jak to, že teďka dal whisky. To mě asi nerozumí. A na tohle tady mám pár houbiček. Ale já jsem tady k Metusovi, ale já si to nepamatuju. Okay. Wow, Manny teď trochu nehraje. Manny na to trochu kaká. A když vojáme na Wow, 66. Toto video takový bude mít 10 minut, tak já se s vámi rozloučím. Takže to je pro to video asi. Ne, ještě něco nevím, tak ne. No možná bych k tomu co dostal do ceku. Ale jinak toto je pro toto.
toto je pro toto video vše, takže lajkujte, komentujte, dejte odběr, sdílejte, když bude 20 odběrů, to bude soutěž. Čau!